Takže čau lidi, tady je Monsterček a toto je hra Mac Pixel, kterou jsem si koupil na Steamu, jak byly ty holiday slevy, nebo něco. ty slevy prostě. Nejdle. Takže já mám asi story mod. Jo, určitě nakopneme děrka a odteleportujeme se někam. Jo. No, okej, okay, co to? Takže chapter 1. Chapter 1. Díra? A hodíme jenom do dí... Aha. No. Já se zdá, že tam hodíme to mimino, ale okej, okay, proč ne, že? Je to MacPixel. Cože? Hotdog stande? Easy come, easy boom. Save the day. Ne, na to nejsem stavěnej. Ostrov. Pardon. Jo, párek s tentečkem, takže ty to uklidíš, jo. Nakopneme tě? Ne. Jdeme na to ketchup, to se uhasí, že jo. Ne, řekl jsem, se to uhasí, nevím, jestli to pitneš do ksichtu. Hele, nemocnice. Ano, nakopneme ženu do rozkroku, to je fakt účinné, opravdu velice. Tak, jo, vyhodíme sekru z okna, tak nemá co dělat. Tak, vydáme ženě. Co to sakra se stalo? Aha. Tak jo, proč ne, no. Latinong. Nicha. Nakopneme, zase. Co se stane ještě? Chci čorn... Jo, v nich nás zaplácne, tak jo no. Psupka. No něco s tou krávou, ne? Kopneme krávu, očividně to nic nedělá, nekopneme ženu. To? Vypadla do sopky? Ne, sopka bouchla. Sakra. Co s tím? Dále. Jinak mám přeinstalovaný počítač nějakou novou grafiku, vypadá to zatím docela dobré. Tak dědečkovi vypadly zuby, že jo, tak dáme dětkovi. Vem si, vem. Bomba. Zuby překousnou dráty. Jo, boom, aha. Tak jo, jasně, proč ne, že jo, hele škola. Park. Dáme klubuji za zásluhy. Ne. Nevím, vyhodíme z okna. Dáme to ufounům. Nevím, zazvoníme na zvonek. Holce to dáme. Nevím, co s tím. Z okna, chlapečku, nakopnem tě. Jo. Jo! Jo, buchla škola! To je přece dobře. Ale jako to neplatí, já nehraju. Buchla škola, to by si každý přál. Oči, what the hell? Jo, aha, mimo ročně dej hulí, jo. To, jaký to máš matroš, co? O, to ví, dobré to je. O. Ne, no my tady ještě skáčeme. To je bezva. Mě by zajímalo, co tady máme dělat. Ufo, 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 ufo. Tak, to bude co tady s tím. Na, že to zřežeme. Co je tady to, zatím něco bude? Co tím bude ten dynamit, že jo? OK, tak ne. Budha zase. Tak svíčku dáme, já nevím, Budhovi. Proč jsme zapálili Budhu? Ježiši. To je za zrůdnost, co jsem si dokoupil. Ježiš. Invert. What the hell? Proč tam skočil blbec? Aha, takže to znamená asi očividně, že jsme zachránili den. Takže otevřeme dveře. A děda velítne. Jo, a my se potřebujeme zbavit bomby. Což, ne, já chci bodík zpátky, to neplatí. Chtějte co s tím hádem nebo něco? Bohle, počkej, co je tady to tlačítko? Bomba? Třetí? Co? Bouchne to? Ne? Jo.
Kachťa to bouchne, to neplatí jako. Ach jo, šlo má bouchnout. Tak co když dáme? Tady to, hostici. Jo, vystříkne si do ksichtu. OK, tak jo. Pixel. Nevím, nakopnem tě. Ty tady tak tě chce dýcháš, počkej, když pořád někoho nakopáváš, tak ho nakopni. Ha, dynamit v zadku? No, nechtěl bych. To fakt ne. Ha. Jo, super, zachránili jsme den. Jo, proč ne? No, já nevím. Ne, to jsme zkoušeli. Ne, to jsme neskoušeli. Ona si zapláca, vypadla mu koza. To je super. Tak jo, takže chlapé, co ty tebe chtěl? Nakopnem tě. I tak se chytnem a budem dělat jeans. Co to sakra? To je dobrý teda. Super, souhlasem. Tak, já nevím. Máš něco? Ne. Co když jsme dali takhle? No to sežral? Jo, boom. Jo, tak jako přici, že jo, máme tam hostici, nebo to nic. Jo, hele, ten je zachráněn. Volna, zlatý. Tak jo, proč ne? Jen svíčku. Budu, rozpálíme ještě z vosku nebo z čeho, ne? OK, příknu. A ten je zachráněn, juhu. Já nevím. Jde si sednout normálně? Haló, dětku. Nic, se mu to taky nic neudělá. Ho, co tobě? Dáme? Nechtěl bych. Jo, on vykop bombu. Juhu. Jo, bonus round. Tak jo, no, když myslíte. Ježiši Maria, co ty tady děláš? Jo, super. Nechpochopil jsem, co mám dělat. Takže, OK, tohle to je asi všechno. Což co se týká tady MacPixel, jakože myslím první část, au, teď jsem si tenhle se sluchátkama. A bude to teda další díl, bude, nevím kdy, každopádně jdu natáčet další díl a jestli bude ohlas, tak ho i vydám. Čau.